Zdravím tě a vítej u mého kvízu na hru Cyberpunk 2077. Mám pro tebe 21 otázek, které jsou rozděleny do 3 částí. Za správnou odpověď si připočítej 1 bod. Na konci ti řeknu, jak si na tom se znalostma. Nejprve začneme s lehkou částí. Který z kšeftařů si představí hlavní postavy jako první? Je to Rogue Amendiares, Regina Jones, El Capitán nebo Wakako Okada. Máš 6 sekund na rozmyšlenou. Tak, správná odpověď je Wakako Okada. Té zavoláme po zachránění Sandry Dorset, jelikož pro ní děláme kšeft. Druhá otázka. Jaké tetování nechá Johnny vytetovat hlavní postavě? Je to kozel, Militech logo, srdce s nápisem Rogue nebo samuraj logo? Správná odpověď je kozel s pentagramem, který má na čele logo Arasaki. Třetí otázka. Kdy Johnny zemřel? Je to rok 2024, 2023, 2077 nebo 2021? Správná odpověď je rok 2023. Lze to vyčíst z Johnnyho vzpomínek nebo při navštívení Johnnyho hrobu, kde ví vyškrábe JS 2023. Otázka číslo 4. Kde lze poprvé potkat Penem? Je to v Rocky Ridge, v záhrobí před loupeží, v záhrobí, kde se hádá s Rogue, nebo při životní cestě nomád? Můžeme ji potkat, když vejdeme do záhrobí s Jackiem, kde se baví o kšeftu s Nashem. Jak se jmenovala kočka, kterou můžeme získat do bytu V? Je to Tom, Bakeneko, Nibbles, nebo ve hře není žádná kočka? Správná odpověď je Nibbles. To můžeme zjistit při skenování kočky. Šestá otázka. Která možnost není správná při výběru konce hry? Požádat o pomoc Penem, sám to ukončit, V odejde s přesvědčením, že tělo přenechá Johnnymu, s Johnnym zaútočí na věž Arasaki. Všechny možnosti lze vybrat, kromě odejít, nechat všeho být, potichu zmizet a tělo bude Johnnyho. Otázka 7. Jaká skladba od Samuraje je Johnnyho oblíbená? Je to Archangel, Chippin' In, Eli Supreme nebo Never Fade Away? Když se vloupeme do sídla Kerryho, má tam na stěně desky. Po naskenování Johnny řekne, že Never Fade Away je jeho oblíbenou. Tak, úspěšně si splnil lehkou část a přišel si do střední obtížnosti. Tam to už bude představovat výzvu. 8. otázka. Jak se jmenuje Johnnyho pistole? Je to Malorian Lex 3516, Malorian Arms 3516, Malorian Arms 2514 nebo Mandalorian Arms 2514? Tak správná odpověď je Malorian Arms 3516. 9. otázka. Po kom je pojmenovaná loď Ebunike? Je po politikovi, po korporaci, po zemi ve střední Africe nebo po vůdci gangu, který loď hlídá? Loď je pojmenovaná po starostovi Embole Ebunike, lze to vyčíst z Johnnyho vzpomínky, když zaútočil na věž Arasaki. Jakou přezdívku dala Judy na babička Judy?
Je to Judy, Jude, Ranita nebo Asada. Ainar Alvarez osloví Judy jako Ranitu, když komunikuje s V přes zprávy. Lze vidět pouze se ženskou postavou a romancí Judy. Které vozidlo si koupí V jako první? Je to Hela, Emperor, Mai Mai nebo Thornton? Samozřejmě jsem se nedal obrázky, to by bylo moc snadné, no ne? Správná odpověď je Hela. Jak se jmenuje postava policisty, která bydlí pod bytem V? Je to Barry, Groom, Bob nebo Bruce? Jmenuje se Barry Lewis. Jeho kamarádi najmou V, aby se s ním promluvil. Po rozhovoru s ním se zjistí, že má deprese. 13. otázka. Co si můžeme objednat v misi, kdo není s námi? Pro přiblížení jeden kuchař a grazlové, co mu chtějí ukrást motorku. Můžeme si objednat Nikolu, Veselého opičáka, Kaleveru Felis nebo Sejne Rusou. Kromě Sejne Rusou, což je voda, lze vybrat ještě Chromantikoru a Lodbroka. Kuchař má na každou možnost nějakou námitku, ale je přerušen grazlama, co se mu hrají s motorkou. Jaké je pravé jméno kšeftáře Mr. Hands, neboli pan zručný? Je to Chester Bennett, Wade Bleeker, Louis Parter nebo Lars Starkman? Předtím, než se stal kšeftařem, byl zaměstnancem v Petrochemu. Jmenoval se Wade Bleeker. A teď se připrav na pořádnou výzvu. Nadešel čas těžké úrovně. Pokud chceš přežít na ulicích Night City, budeš si muset poradit ty a jen ty sám. Odteď tě nebudu tahat za ručičku. Žádná nápověda. Musíš to vědět. Odpovídej, jak jen si dobře pamatuješ. Bude na tvé zlodějské cnosti, že sám uznáš, jestli jsi měl pravdu nebo se mýlil. 15. otázka. Proč Arthur Jenkins zničil Evropskou vesmírnou radu při životní cestě korporát? Zničil ji, aby oddálil hlasování o odebrání licence na základny na Měsíci. 16. otázka. U vchodu do megabudovy H8 potkáme přátelský automat Brandon. Jaký nápoj poskytne hlavní postavě zadarmo? Poskytne na nápoj Nikola, a to dvakrát. Která korporace je největším výrobcem paliva? Je to Petrochem. Jak se jmenuje Cyberdeck používající Blackwall? Jehož komponent a recept najdeme v Cynosure Site C ve Phantom Liberty. Je to Militech Kanto Mark 6. Jak se jmenuje klub, kde byl poslední koncert Samurai před útokem na věž Arasaki?
Klub se jmenuje The Hammer. Kolik let je Kerrymu? Plus minus 4 roky. Kerrymu je 89 let, takže odpovědi 85 až 93 jsou správné. A zakončíme to hudební vložkou. Jak se jmenuje skladba a od jaké skupiny je, která hrála v pozadí Johnnyho vzpomínky, když měl z Alt milostnou scénu? Správná odpověď je The Ballad of Buck Rogers a je od Samuraje. Tak, a teď přichází čas, kdy ti řeknu, jak jsi na tom. Doufám, že si pamatuješ, kolik bodů máš. Pokud máš 0 až 4 body, tak jsi Johnny Silverhand. Možná jsi legenda, ale už nějakou dobu jsi byl mimo. Svět, za který jsi bojoval, se změnil. Právě proto se neuživují padlí válečníci, protože uvidí, že všechno, za co bojovali, se proměnilo v něco odporného. 5 až 9 bodů prohlašují tě nomádem. Toulal se v pustinách, brakolové šrotiště. Upřímnost, zásadovost a láska ke svobodě. Moc si toho nevěděl, nevěnoval si pozornost světu kolem sebe a dal si do toho srdce. A to se počítá. 10 až 14 bodů jsi dítě ulice. Říká se, když chceš rozumět ulicím, musíš na nich žít. Gangy, kšeftaři, ti všichni tě vychovali. Chápeš a občas si něčeho všimneš a využiješ to pro svůj prospěch. Dalo by se co zlepšovat, ale i tak buď rád za to, co máš. Pokud máš 15 až 20 bodů, jsi korporát. Ohýbáš pravidla, využíváš tajemství a proměňuješ informace ve zbraň. Tady neexistuje nic jako férová hra. Buď máš hodně dobré informace o tom, jak to funguje, nebo si se nebál ušpenit ruce a využít pár nekalých praktik. Ale co, jsi vítěz a neporažený, na to v Night City záleží. A nakonec, pokud máš neuvěřitelných 21 bodů, jsi ví. Tady není moc co dodat, prostě jsi ví. Víš všechno, pamatuješ si všechno a aby taky ne, když jsi to sám prožil. Pamatuješ si svůj život a své rozhodnutí. Teda jen do té doby, než ti tělo převezme Johnny. Ale neboj, tomu přece stále můžeš zabránit, no ne? Užij si večer s penem, ráno tě čeká Mikoshi. Tak snad se ti můj kvíz líbí. Příště, až budeš hrát Cyberpunk, vyber si životní cestu podle toho, co ti vyšlo, nebo k čemu jsi měl nejblíž. Tak se měj a díky za účast. Čau.